Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího videa a dneska máme zase The Sims 4 a četla jsem si vaše komentáře. Většinou jste tam psali svatbu, děti, kočky, psi, aby se měli štěňátka, ale už jsem to vymyslela. The Sims 4 máme nový balíček, nebo respektive Segře ho pořídili a já hraju jakoby přes nás účet a máme to propojený. Takže máme balíček a můžeme tam mít i celebrity, máme tam i dvě nové práce. No a taková menší věc, co se mi stala, hrála jsem chvilku i za kamerou a tak trochu mě vyhodili. Market je bez práce. No nevadí, ale najdeme si novou, nebo spíše takhle, už ji mám vybranou, zatím ještě teda nepracujem, ale v tomhle dílem budem dělat. Pojedeme na dovolenou. Veda mě požádá o ruku. A možná, se přestěhujeme do baráčku, nebo spíše takhle, na parcelu a chceme si ho postavit. A v dalším díle, tak možná by mohla být teda už ta svatba a možná bychom mohli Pupíkovi sehnat manžela, nebo spíše takhle, pejska bychom měli štěňátka. Takže, jdeme na to. Já si jdu teda vybrat nejdřív práci. Takže, my jsme tam... Jo, takže tady máme, jo, že bych vám řekla s tím balíčkem. Je tady nové město, jsou tam celebrity. A tady máte, jsem vám teďka rozklikla, že můžete být známí a prostě jako, že zlepšujete se. Je to většinou z práce, nebo takhle. Už jsme i zestárli, takže se za 9 dní budeme dospělí konečně. Takže pak bude dobrý čas na děti. Venda ho povýšili, takže jsme už na 5. úrovni, jsme internetová osobnost, což je super, a už máme 5400 odběratelů, sledujících, už jsme i streamovali. Takže s Markem jdem najít práci, vám ukážu ty dvě nové práce a pak se koukneme na dovolenou. Takže máme tady herečku, což asi bych chtěla být, a nebo stylová influencerka. Pardon, jestli to čtu špatně. Máme tyto dvě zaměstnání nové, takže nebudu nic vybírat a napíšete mi do komentářů, nebo vám tam dám anketu, ještě nevím, co byste chtěli, abych byla. Takže buď herečka, nebo abych byla stylistka. Jo, takže je to na vás, takže mi pak můžete se rozhodnout o nové práci, že jo, už zase. Ne, že bych jako dobrovolně odešla, jo, vyhodili mě. Ne, počkej, ne, jdem dát výpověď, to jsem nechtěla přijmout. Dát výpověď. Nekecej s Vendou. Dáme výpověď, ano, skončit. No jo, zase budeš to. No, ale my jedeme hezky cestovat, vyrazit na dovolenou. Jdeme samozřejmě, jo, počkejte, já jsem už na dovolený byla chvilku. A vím, co mi tam chybělo. Chyběla mi tam miska pro Pupíka, takže jdu si vzít do inventáře misku pro Pupka, aby jsme... Ne, já to chci vzít. A můžu tam dát... Počkej, tohle ne. Tohle můžu dát do inventáře. Že tam se nedá stavět, takže tam je taky jako hodně... Ha, super, tak tuhle tu už mám, můžem. No, to je jedno. Takže jdem na vyrazit na dovolenou s Pupí... Jo, s těma těma dvouma. A, jdeme na dovolenou. Je tady i město přímo pro ní, takže... To. Chvilku jsem koukala, zkoumala jsem. Jsou tam nějaký... Nevím co, prostě jsem tam zkoumala, takže jsem se dostala trošku dál. Takže tady máme tohle. A máme tady místa. Minule jsem byla v této velce a prozkoumávala jsem tuto část. Tuto část. A tady že nic jako nemůžem objevovat, takže asi jo, jasně. Takže z tohohle místa se můžeme dostat všude tady. Což z tohohle nikde. Takže jdem zpátky. Tady máme dvě postele, 2 554. Ticho a klid, romantická aura. Přírodní světlo, tam je 8 ložnic, no tak to nechci. Jsem to použil jenom park, takže asi půjdeme sem. Tam se mi to i náhodou líbilo, takže jo, počet 2 dny dáme. Jo, dáme 2 dny. Protože
jak mě znáte, hraju moc dlouho ten den, prostě že to vyjde jeden blbej den na celý natáčení, takže to už ano. Ale zkusíme to stihnout rychle a ukážu vám i ta místa, co jsem jako už prozkoumala, nebo takhle, s pupíkem, kde mám tu misku. Hej, proč to jsou parchanti. Jo, dostala jsem i tady věci rovnou jako na pavouky, mačeta do džungle a takový. Píky, ozy si poznat, no, ňufík nemá rád ten déšť, no nevadí. Já rovnou tady asi můžu naštěstí i vařit pro mazlíčka, takže uvařit domácí, jasně, uvařit domácí jídlo pro pupíka. Dáme psí kostičku. Venda, jo, dáme si tohle. Nemám ráda ty stěny, fakt neznáš. Jo, takže baráček máme krásný, máme i bazén. Palmičky všude. Takhle vypadá to krásně. A tady jsme se dostali, tady máme takovou polní cestu. Teda polní. No, prostě chápete mě. A tady, zase už je to zarostlý. Dostala jsem se sem. A tady jsem se dostala někam nahoru, což teďka mě to tam nepustí, protože jsem to neprosekala, nedostala jsem se tam. Takže to zkusíme. Jezusi, no to je láska. Jo. A abych nezapomněla, trochu jsem se změnila, vzala jsem si jiné oblečení. Po zastavce. Vzala jsem si jiné oblečení a mám i jiné vlásky. Takže jsme se trošku vylepšili v hezčí. Takže jdem hezky to. Market, nevím, co jdeš dělat, ale pak budem teda to. Pak budem se učit. Vendulka. Jo. A hodně teďka dávám, hodně dávám. Jo. Už můžem dát furt na všechno, jakoby na Instagram, jak všichni, prostě psi, lidi i tak. A právě s tím se stáváme populárnějšími. Což je na jednu stranu celkem jako dobrý, co se týče toho, že jako jsme si udělali rodinu, takže to je mnohem lepší. No, my si uděláme romantiku. Kde si uděláme romantiku? Že by nás Venda požádal o ruku jako někde tady v přírodě? Třeba... Jo, tady hrát si v dešti. Hrát si v dešti, jak dáme Vendu taky hrát si v dešti. Nebudu dělat takovou jako romantiku, ale bude takový hezký, jo. Vyfotím si je hezky. Nebudeš chlastat. Jo, tohle je jako hraní v dešti, jo. Jo, to by mě bavilo taky. Okej, okay, no. Škrtneme, škrtneme. A Venoušek. Požádá, dáme takovou romantiku, aby měl žeho hezky jako romantickou náladu. Aby to nebylo prostě, tady máš prstínek a čus. Zkusíme dát pusu pod Merín. Oh, to je kouzelný. No jo, dáme flirtovat. Slyšeli jste ten zvuk? Tam se někdy podíváme. Aha. Podívej se v dešti. A už mají romantickou náladu. Tak dáme ještě dále. Kruži. Jo. I nějaký mouchy tam asi nebo komáři tam lítají. Požádá o ruku. Hej. Ruskin's Anahoy. They're that gozel. No, I'm sorry. Rabuda! Keep you in the movie still! Oh. Ooh. Yumba! Oh. Jo, tak teďka by mě už Venda pustil. Myslím si, že na schválně, nebo že by mě neunes. Váštivý polip. To je tak roztomilý. Takže jsme zasnoubený a se mnou, jo, my si dojdeme na záchod, bych se taky o něm mohla starat, co? S Venouškem, Venoušek, no ten Venoušek chce taky na záchod, Venoušek, jo, tak se i napapáme, počkejte, podávat kváče, makaroni se sýrem. Jo, já jsem to vzala skrz bazén, taky dobrý, jako. Co Market teda, takže s Market se jdem podívat na... Oh, kutat. Vezmeme si nějaký krystal.
Doufám, že to bude nějaký special. Jo, my chceme ještě dál. Tady, super. Dáme rovnou posekat cestu mačetou nebo uvolnit cestu holýma rukama. No, samozřejmě mačetou. Bych tady čekala do druhého dne, kdybych to vysekala rukama. Nemáme pupka. Tady máme pupka. No, si, no to je pupíček. Dáme mu dát najít pupíčkovi. Dát mu přednášku o pití z kaluže. Škrábat oblíbené místo. My jsme se tam zatím prokutali a já se kouknu. Asi nemůžu. To teďka nevím zase, kde se to... Asi se to dá dělat na počítači s těma pejskama, sakra. Si to nepamatuju, že jsem snad adoptovala pejska nebo kočičku snad jenom dvakrát, takhle přesto, takže vůbec nevím. Vůbec nevím. No pak se na to kouknu. Tak se na to asi kouknem, až budem doma zase. Takže když tak až příští díl, takže nevadí. Jo, vysekávám. Sekej. Simík Market se toulá v džungli a skoro zakopne o velké podivné vypadající vejce, které se prostě jen tak válí na zemi. Jaké stvoření by asi tak mohlo být uvnitř, co Simíka Market udělá? Nechat vejce být, prozkoumat zvláštní vejce. Jdeme prozkoumat. Simíka neví, co by si měla o vejci myslet, a tak s ním pořádně zatřese. Z nedalekého křoví se ozve tichý zavrčení, vypadá to, že tam někdo je rodič vejce a je malinko rozčilý, co jsem udělal, jasně. Obří příšera se vrhne kupředu a chrlí přitom oheň. To sice nakonec prchne a bezpečí je, pokud se, že... Ježiši, tak to se jdem vykoupat, čust čte, no to... Jo, to běžně takhle, že chodím. Ale my půjdeme asi domů, protože se půjdeme asi taky najíst. Jo, Benda šel spinkat. Já se najím. Vzít si porci a jdem chrnět taky, proto... Seže hlavně. Nemáme psa. Asi domů jde. Tak super, já už žeru. Prej se žehlají příšera. Kde je pupek? Běží. Máš špatnou, jo, to je jenom únava. Ale je šťastná, tak dobrý. Do vaší schránky jasně dorazila mi pošta. Tak tu zaplatíme přes tohle. Jdeme udělat snídaně s Vendou, francouzský toast. Tohle vyhodíme, tohle umyjeme. A Venda musí i... příběh, jasně. Chudinka. Kartáčovat. Dát pamlsek. Market, probudni se. Probudni se? Co jsem to sakra teďka řekla? Probuď se. Jasně, Venda se nám už stará pozvat. Ozvat se do... No jasně, že se ozveme. Co mi tady dáme? Jo, my potřebujeme už jenom 10 000 fanoušků získat. To asi nezískáme. Ale s Market se nemusí napapat, ta půjde jenom na záchod. A vrátíme se zpátky do džungle, protože nás co? Zajímá, co tam je. Takže jdeme sem. Projít skrz, vydat se skrz, ne, jenom projít skrz. Oh, jsme pozoruhodný nováček. Jo, když tak, mimochodem, vám ještě ukážu, jo. Já mám skoro už dvě hvězdičky. Venda, slabá jedna. Jsem lepší.
Ne, ale to jsem udělala ocenění nějaký v práci, když jsem ještě dochodila teda do té práce. Takže to. Market, trvá ti to, ty tam doběhni a my si jdeme hrát. Jo, Venda tancuje. Věřte tomu, Venda neumí tancovat. A věřte tomu, tohle by v životě nedělal, protože to neumí. Ale s Pupíkem, užívat si lásku. Dát pamlsek. Mazlíček na Simstagramu. Naučit povel k noze. Jdem ho učit. O, ježiš, teďka vypadá trošku jak pidlovoce, kouka. Nevadí. Jasně, to učím, už jsme kde. Market. Jo, ty tam ještě nejseš. To urychlíme. O, už tady jsme. Takže. Jo, to je lampa hustý. Jo, aha, tady je to ještě další. Tak jsem sem nešla, já jsem šla minule sem. Sem šla. Tak jdeme nejdřív sem a pak někdy třeba proskoupáme i tamto. Tady jsme. Prosekat mačetou. Takže se vrátíme zpátky, doufám, že ne. Jo, se chytí chytit si míka a utíkat, odvést pozornost, zmást rosnu repelentem na pavouky. Co uděláme? Odvést pozornost. Simík se pokusí vytvořit blablabla, jo, se jí to nezdaří, všichni padají prkna, blablabla. Jo, druhýmu Simíkovi se se povedlo utíct. Při utěkují na hlavu spadlo obří pavoučí hnízdo, ošklivý hmyzáci, no fuj. Oh, hustý, čučte na to. Na Instagram. Jo, tady už nic nemáme. Super, nějaká berínka. Otevřít truhlu s pokladem. Tak to chci. Co to je? Počkejte, to chci vidět. Simík truhla. Vzala si artefakt výbava pro dobrodruhy a mystické relikvie. Dala si je do inventáře. Tak to se dám podívat. Tekutá jízda. Relikvie hustý. Ne, že za mnou někdy přijde nějaká mumijská, nevím, nějaká mumie, že chce relikvie zpátky. To jí řekneme, a srať. A sem můžem? Očividně asi ne. Tady je to asi všechno. Tak vypadá aspoň. Sice tady by se to dalo, ale... Asi tam ještě nemůžu. Takže asi bohužel. Tady asi nic. Nevadí. Tak se vrátíš domů. Co, Mendulko, co děláš ty? Mazlíček. Mazlíč. No jo, teďka si ozis. No to je láska. Škoda, že tady není počítač. Nebo, že tady není počítač. Myslím si, že ne. Nevadí. Tak na pejska se podíváme až v dalším díle, nevadí. O, jo, to nám ukázalo, tohle potřebuješ jít na záchod, tak si dojdu na záchod. Lína prdelko. Jo, a ještě jsou tady body slávy, něco jako tohle mají něco takového, mají i upíři. Vstáváte body a pak jste partnerství s korporací, získávání kontaktů, nápadnost. Dáme mu tohle, Vendovi dáme tohle. A Markéta už má, ten má tak jeden a ty dáme zase kontakty, aby měli každý něco jiného. Ještě něco tam je? Je vystříbený jezdíček. S Markét, jo, pavouci, fuj. Tak co, Vása, vypadá to, že se teď od tebe všude mluví. Po dlouhé době pořád pokecat snadí. Jo, najednou za mnou leze celebrita. Jo, s touhletou jsem se seznámila. Nějaká známá celebrita. Nějaká Judith. To globální. Já si myslím, že jsme...
Cíl tohoto dílu jsme udělali. Zasnoubili jsme se. Jeli jsme na dovolenou, takže v příštím se podíváme na pejska. Jo, teďka ještě vám ukážu to, kam jsme se mohli přestěhovat. Já tam ukážu, ne, neukážu. No. Takže ještě vám uložit jako ne. Vůbec nevím, co chci teďka. Prvá světu chci. Tak jo, lidi. U Simiku jsme teďka skončili, jsou na dovolený. Pak s nima odjedu v tom. Ale, kde byste chtěli žít? Tohle je ta nový město, tohle je to nové město pro ty celebrity. A jo, tady se dá bydlet. Tady se dá bydlet? Tady? Tady? Jo, tady je dobrý. Ale to bychom vystěhovali. Jo, tohle bychom taky vystěhovali. Nebo v tomhle obřím pánský vršek. Jo, tady bydlí tato domov celebrit. Domov celebrit. Asi se sem jako přestěhujeme, jo, ale jako napadá mě... Napadá mě, ale nevím kam. Stále, jo, že bychom šli sem teda. 291. Jo, půjdeme sem. Přestěhujeme se sem, sice jo, vím, že nemám penízky, ale to nevadí, to vyřeším. Takže, doufám, že se vám líbil tento díl. Můžete zanechat like a komentář, co byste chtěli. A uvidíme se u příštího videa, takže se mějte krásně a ahoj!